Ne, že by mi přestali věřit, ale spíš si nedokázali ty lidi kolem mě představit, jak jsem to jako udělal, abych se dostal až na konec. A na tom konci ještě, jak jsem to udělal, aby mi ty lidi dali hlasy. Tam, jak je člověk hrozně takový jako odproštěný od toho okolního světa, má čistou hlavu, tak se tam ty věci strašně jako rychle vracej tomu člověku. Že jakmile něco udělá, tak se mu to vrátí. představte si, že jste doma s někým, koho milujete a jste tam spolu zavřený třeba dva, tři dny v kuse. No tak to, i ty lidi, kteří se milují, si začnou líst na nervy svým způsobem. Tam jsme jak malí děti, kteří jsou na táboře a oni nám říkají, tady se zastav, s tím se nebav, tohle nedělej, tamhle se běž vyčurat, tohle ne, ne, nejes a, a tak to tam vlastně funguje celou dobu. Dobrý den, já jsem Karen Mechiteren a mým dnešním extra hostem je vítěz aktuální řady Survivoru Tomáš Vajman. Tomáš, děkuji, že jsi přišel. Jo, jo, taky díky. Už to můžem prozradit, vyhrál jsi to celý. Jaký to je pocit? No tak teď, když to můžu prozradit, tak je to skvělý pocit, protože to v sobě držím v podstatě měsíc a půl. Od té doby jsem se vrátil a je to těžké to neříct nikomu, já jsem to neřekl ani doma a... Teda takhle, myslím si, že máma tato možná vycítila. Je přece jenom to moje máma, takže mě už celý život. přijel ale... si ve Ferrari. <laughs> to vůbec, to ne. To já, jako, já za ty peníze si rozhodně auto nebo podobné blbosti kupovat nebudu. Takže, takže se to nedalo nějak vědět, dát na jeho, jako. Ale je to, je to, jak kdyby mi spadl kámen ze srdce. No. Je, to, je, to, super pocit to říct konečně. Tlačili hodně lidí vlastně jako... Vyzvídali, kdo to vyhrál, jak to bude, protože jste se vrátili možná před sloučením, jestli se nepletu, že ještě nebylo ani sloučení a už jste byli zpátky, jako v televizi, myslím, nebo na voju. No, tak to, to těžko říct. Jo, jo, ale my jsme se vrátili a vlastně a pak, pak začalo sloučení v televizi. No, jo. To je vlastně strašně dlouhá doba, vlastně jo. ještě tam bylo 11 lidí. Jako je, no, no. je, je, je to, je, to, je to strašně dlouhá doba no. a musím říct, že jako ty lidi ani tak jako nevyzvídali, jako spíš těch hodně mých blízkých kolem mě, tak furt spíš říkali takový, tak nám řekni, že jsi to vyhrál, my víme, že jsi to vyhrál. A já říkám, jak to můžete vědět, Víte, tam je dalších 11 lidí prostě a jak, jako by furt to zkoušeli takhle, takže. A pak, ne, pak ale teda, když začalo to sloučení, tak musím říct, že všichni ty lidi kolem mě, tak uh, mi začali říkat, hele no, tak už asi chápu, proč nám to nechci říct. Jo? Že jakoby tím, jak v tom sloučení to byla vlastně taková dost vypjatá atmosféra pro mě tam. Zežba. Jo, docela <laughs> jo, no. Tak, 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 my, ne, že by mi přestali věřit, ale spíš si nedokázali ty lidi kolem mě představit, jak jsem to jako udělal, abych se dostal až na konec. A na tom konci ještě, jak jsem to udělal, aby mi ty lidi dali hlasy, protože ono, když to postupně potom šlo do toho jakoby už finále, tak mi teda začaly ty lidi víc věřit, když už jsem šel třeba těma duelama nebo takhle, a pak mi říkali, že teda jako OK, ale že ne, jako netuší, jak dostanu ty hlasy na konci. Máš tři hlasy, že jo? No, <laughs> možná, možná ještě jako, no, právě. jako reálně. No že? já jsem tak jako si to počítal, že bych měl jako čtyři, ale ve finále, když teď pak zpětně vidím v té televizi, že mě tam prostě na kmenové radě napíše někdo, o kom jsem měl celou dobu pocit, že mě psát nebude, no tak pak jsem si říkal, hele, tak bych možná dostal ty hlasy třeba dva, jako jo. Je to, těžko říct, to jsou spekulace a já moc na nějaký kdyby jako nejedu. Prostě. Bylo to o jeden hlas, jestli se nepletu. Bylo to o jeden hlas, no. Bylo to jako těsný. Bylo <laughs> to, to, to hodně těsný. Hlas si dostal mm. i od Johanky. Mm -hmm. To, to můžeme prozradit, protože už to vlastně všichni. Všichni, všichni ví. V dneska je pátek, ve středu to bylo na voju ve čtvrtek. Na, na, nově. na nově. Na, nově. takže vlastně už to, kdo to neviděl, tak... Uh... Kdo to neviděl, tak nemůže koukat na tohle. Nemůže ne? koukat na tohle. <laughs> Čekal jsi hlas od Johanky? No, uh, to je, tohle je docela jako vlastně, nevím, co k tomu moc říct. Uh, já jsem s Johankou, ačkoliv to v televizi úplně nevypadá nebo nevypadalo, tak uh, já jsem s Johankou vlastně nikdy jako žádný osobní problém jako neměl. Naopak, já jí Johanka je člověk, kterýho v normálním životě já jí moc rád potkám, moc rád si s ním popovídám, já mám vlastně, mám k ní blízko, hodně, hodně si s ní rozumím. Ale prostě herně jsme, jsme tak nějak jako proti sobě šli, nejdřív jsem šel proti ní já, tak pak pak do toho začala jít i ona a já už jsem potom jako cítil ke konci té hry, že ta atmosféra je dost jako vypjatá a Mm, cítil jsem. Prostě jeden den jsem se ráno probudil, něco se tam stalo a já jsem cítil, že, že to musím nějak jako spravit. Tak, tak jsem potom za Johankou šel, to nebylo teda vidět v televizi, to bylo až po takový, my jsme měli ráno takovou diskuzi, kde takovou trošku ostřejší a po té diskuzi já jsem právě za Johankou šel se jí omluvit a vlastně jsme si vyříkali spoustu věcí. A ona to přijala a přijala to tak, že jsem jí to věřil, že to přijala. A pak se teda stalo to, že, uh, že šla do duelu s Martinem, který teda uh, vyhrál, což jsme jako nečekali, vzhledem k jeho zdravotnímu stavu. A on tam, promiň, mě, ho do on tam vůbec nevypadal, že je nemocný, on tam skákal přes... No ty... při tom souboji. Při tom souboji. No, jako, jasně. Skákal jako kamzík. No jasně, ale to je právě ono jo, on, on vlastně, mu se stal ten problém zdravotní uh, po tom posledním souboji, který on vyhrál a on byl pak jako v hodně špatném stavu, já sám, Ačkoliv samozřejmě lidi si můžou říct, že jsme blázni, že jsme si vůbec tohle to mohli myslet, ale já sám jsem si myslel, že, že odstoupí. On na tom nebyl fakt vůbec dobře. Ale pak samozřejmě, jak ty dny šly dál, tak, tak se začal malinko zlepšovat. Johanka, chudák, ta prostě se tam o něj každý den starala. Tam mu tam předví, převlíkala ty podvazky, které on měl, prostě pomalu mu tam nosil jídlo do postele a takhle. A a nikdo nevěděl, že on mezi tím nabírá síly, aby, aby je potom využil k tomuto tomu souboji. Jako to jsme, nikdo jsme to nečekali. Já vůbec. Já když jsem vlastně poslal do toho duelu tu Johanku k tomu Martinovi, tak já jsem, já jsem si říkal, že jako to, Johanka to musí vyhrát. Jako. Na jednu stranu super herní tah ze strany Martina vlastně jako že to takhle zahrál. Myslím, že Karolína mu tam říkala, že vyčítala, že to jenom hraje. Jo, jo, říkala, no. Říkala. Ona, ona mu to říkala a potom dokonce my jsme byli na nějakém souboji a ona, jak mu to nevěřila, ne, tak za Martinem chodil asi třikrát denně doktor a něco mu tam na to mazali, prostě jako zvenku i zevnitř. Že jo? Já jsem, já jsem toho nechtěl být součástí, protože já moc jako úplně, zlobne, tam je člověk takovém stavu, že tohle je to poslední, co chce vidět. Jo? A mm, Karolína právě jeden den už to nějak to nedávala, tak tam šla za tou doktorkou a říká, já se potřebuji podívat, jak to vypadá. A teď tam na to koukala tak asi dvě minuty. Já si říkám, když má něco, jak on je blázen, ne? A, a, pak říká, no, je to hrozný. Takže jako já, já, jsem nepochyboval o tom, že nemá ten zdravotní problém. Já naopak, já jsem viděl, jak, on, jak, jak, ho to bolí. On, i když chodil, prostě fakt ho to bolelo hodně. Ale vůbec jsem nečekal, že, že potom bude mít takovouhle jako takovouhle sílu v tom souboji, protože to zvlád fakt dobře. Jako, no. Pak ještě kopnul. No, to, je to, to, jeho radost, to jeho, ta jeho oslava. Ale takhle, o radosti a o oslavě já sám, a ještě jsem za to i dostával taky dlouhou dobu bídu, že já... Od něj. Od něj taky, ale i od lidí kolem, že, že já oslavu, když jsem vyhrál, prostě tam je člověk v takovém... Já sám vůbec nevím v tu chvíli, co dělám. Jo. Já mám takovou, protože pro mě ta hra je, pro mě ta hra je všechno. Já to, pro mě to je splněný život, splněný sen a já, já prostě jsem tam hrál opravdu na 100%, jako každou chvíli. A když člověk vyhraje nějaký ten souboj nebo cokoliv, tak já byl úplně šťastný. Já byl úplně šťastný, že tam byly chvíle, kdy já jsem třeba vyhrál duel proti, to bylo Kristiánovi. A Taky mi někdo tenkrát psal, že jsem se mu tam vysmíval. Já jsem se nikomu vůbec nevysmíval. Já měl takovou radost, že jsem prostě, já jsem nevěděl, jestli se směju, nebo jestli křičím, nebo takhle. Takže já chápu, že člověk on to nedokáže moc ovládat. Ale zase na druhou stranu, pokud tam člověk nastoupí do duelu proti někomu blízkému, což v mém případě byla třeba Matěj, Andrea, uh, byl to Pepa, tak rozhodně by mě v životě nenapadlo v tuhle tu chvíli za prvý vůbec se radovat nebo to nějak oslavovat a navíc tam udělat ještě něco takového. Já prostě pokud bych nastoupil proti někomu, koho mám svým způsobem rád, protože tyhle ty tři lidi já měl rád i na nějaké jako osobní rovině, tak, tak bych vůbec si tohle to nedovol. A z tohohle jsem teda byl docela v šoku, jak von tam... Johanka, která se tam o něj stará, několikrát mu zachránila vlastně život, pak mu na poslední chvíli ještě dala tu skrytou imunitu. A ok, porazilí, ale jako by měli dát nějak na jevo nějakou, nevím, úctu. Je, je to, jo, úctu, no, to je to slovo. Zachovat se nějak jako gentleman nebo prostě. Tohle to mi přišlo zvláštní, no? že to tam rozkop. A ještě tam začal řvát Sparta něco. A takhle. já jsem vů... jsi Sparta? Já jsem to vůbec nechápal. Já jsem, z toho, já jsem byl v šoku, že to, že to vyhrál. A pak jsem byl v druhém šoku, že on to tam takhle to ne. A ona, mě, mě to ještě přišlo, že ona ho tam chtěla jít obejmout. A on no. tam přiběh a rozkopnul to tam před ní. A ty úplně jo, tyjo. Myslíš, že mu tohle prohrálo Survivora? N nemyslím si, že to bylo tohle. Já si myslím, že... Uh... Mám dvě teorie. Buď, buď to bylo to, že prostě mm, Johanka, to, jak jsme si to na poslední chvíli vyříkali, tak prostě e, se ke mně úplně nepostavila zády a brala i v potaz tu herní stránku věci. protože přece jenom já se cítím jako silný hráč po všech směrech. Jako, slyšel jsem kolikrát, že moje sociální hra nebyla tak silná, ale já s tím letím vůbec nesouhlasím, protože. E, já jsem tam měl se spoustou lidma opravdu dobrý vztahy a ta sociální hra se dá budovat velmi těžce, pokud je člověk postavený do pozice toho, že musí projít všema kmenama, které tam jsou. Já kdybych byl jako Martin od začátku v jednom kmeni, tak mám ty vazby s těma lidma úplně jiný, protože já od samého začátku s Tarzanem jsem měl úplně super vztah a to byl prostě ten člověk, který s nima držel až do samotného konce, takže jakoby ono je těžký soudit e, tu sociální hru někoho, kdo prošel všema třema kmenama, a, a je, je to, je to docela, docela těžký, takže si myslím, že buď u té Johanky to bylo tohle, anebo ona potom při finálový, nebo při té, e, no vlastně finálový řeči, tak e, pokládali nám ty otázky a Johanka se zeptala Martina, co pro něj znamená přítel a On tam začal koktat a nedokázal vůbec na tuto otázku odpovědět. A je dost možný, že třeba chtěla jenom slyšet, že je to někdo, kdo se o člověka postará v jakýmkoliv stavu, což třeba dělala ona a chtěla třeba jenom slyšet, že jako ona mohla být pro něj ten přítel. No, a děkuju. Jasně, jasně, stačí, stačilo něco takového, ale on neřekl vůbec nic a řekl řek ještě navíc, že, že vůbec jako neví, jak na tuto otázku má odpovědět tak je dost možné, že třeba i tohle mohlo rozhodnout. Ale... Změnil se ten Martin za tu, vlastně, tu dobu, když takhle poslouchám, přijde jako, že možná ne? Já, změnil se hodně, Martin. Já, ačkoliv Martin není úplně člověk, se kterým já bych si v normálním životě, nebo takhle, měl co říct. I s ním si má člověk co říct. On, on není hloupý člověk, s ním se... Normálně, když nešlo o hru, tak jsem s ním kolikrát zažil jako situace, kdy jsme si fakt dobře popovídali. Ale není to takový ten typ člověka, se kterým já bych asi pravidelně se výdal a trávil volný čas. Ale herně přišel, prošel obrovskou odměnou. Já zrovna, když se ptáš na tuto otázku, včera jsem se díval na ten speciál, který byl, a tam jsou právě záběry ze začátku, kde Martin vypadá hrozně. Jo? Jakože je hodně, hodně, hodně obézní a je prostě celkově takový, jako nepohyblivý, on, on vlastně ze začátku té hry moc neměl žádnou strategii, nebo vůbec nevěděl to. A pak tam byl právě přesně záběr, jako na konci, kdy sice se na něm hodně projevilo to, že ho bolel, bolel ten zdravotní problém. A samozřejmě, když má člověk nějaký velký zdravotní problém, tak, se to, tak je to vidět ve obličeji, Člověk není úplně šťastný, ještě v těch podmínkách, ve kterých tam žije. Ale prošel neskutečnou odměnou. A já jsem si pak právě na konci i říkal, když jsem viděl tuhle tu změnu, jak říkám, ty Martin pro něj by měla být výhra tohleto, protože on tam přijel jako úplně někdo jiný a odjíždí jako člověk, který vypadá líp. Myslím si, že i vlastně by to jeho chování mohlo být lepší, protože na začátku taky měl nějaký jako přestřely vůči některým z holek tam a postupem času se to hodně změnilo. Takže já si myslím, že pro Martina je obrovská výhra to, co se mu tam povedlo s, s ním jako udělat samotným. Ale zase na, ta, na začátku tvrdil, že každý, kdo se jen tak lehce zraní, tak by měl odstoupit. Jo, jo, to A je pravda. Sám pak nemohl být ve dvou těch, ne duelech, ale těch soubojích, sou, soubojích, soubojích, ale neodstoupil. Vyčítali jste mu to? Předhazovali jste mu to? Ne, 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 nevyčítali, určitě ne. Já jsem takový, já takovýhle jako nejsem, ale řekli jsme mu to a to bylo vlastně ten, když jsme už zůstali jenom já, Kája a Martin, tak vím, že jsme měli poslední ráno a nějak jsme se probudili a byla zase taková zvláštní atmosféra a zase jsme si začali vyříkávat nějaké věci. Tam vždycky rána, rána na ostrově prostě byli k tomu, aby si všichni všechno vyříkali. Jako to prostě je naprosto neuvěřitelné. a právě jsme se tam bavili s Martinem. Nejdřív to začalo tím, že jako vlastně, když teda takhle stál za Johankou, která mu tam takhle pomáhala a ještě mu zachránila život, tak že vlastně asi jako jim měl teď pomoct on, ale samozřejmě to by nikdo neudělal, tak jako jsme tam všichni od toho, aby jsme tu hru vyhráli. A jde o 2,5 milionu jasně, a titul. Jasně, přesně tak, takže jako jedna věc je, že jsme mu nějakou akouhle řekli, ale všichni víme, že by tohle to nikdy neudělal, ale pak, pak je přesně ještě to, že že mm, já nevím no, nevím s, s tím Martinem úplně. Teď jsem úplně zapomněl, o čem jsme se... Vy se jste jako s ním sami bavili a já jsem se ptal, jestli jste jako, mu říkali, aby odstoupil nebo neodstoupil, když sám vlastně jako chtěl, po, ale jdeme jo, o tady. jo, jo, s tím zdravotním stavem, už, už vím, no protože my když jsme byli na začátku, na začátku Survivora, tak vlastně první, kdo tam měl nějaký problém a skončil v nemocnici, byla Katka. Mm -hmm. a Ona byla, myslím, v té nemocnici den nebo dva a nenastoupila na další souboj odměnu. A právě jak nenastoupila, tak, tak my jsme nějak začali přesně spekulovat. Jo? Tam každý den jeli spekulace, že už se nevrátí do hry, protože ji odvezli. No a oni ji potom po dvou dnech zase zpátky nasadili do hry a byla celkem v pohodě. A Martin právě ten den začal říkat, že že jako vlastně tohle to je hrozný, že to vůbec není jako survivorovský a že jakmile jednou člověk odejde z ostrova a má nějaký zdravotní problém, tak už se přece nemůže nikdy vrátit. A já si pamatuju, že vlastně jsme mu tam říkali i holky, že jako zase jsou věci, o kterých on jako neví a když opravdu na tom člověk je špatně a musí ho odvíst, tak jako není jiný východisko. Jako a, a on s tím jako nesouhlasil a byl hodně proti tomu. A já si právě myslím, že to, co se mu i stalo potom na tom konci ten jeho zdravotní stav, že se mu to stalo z toho důvodu, že ho to mělo právě asi naučit tohleto. Já si totiž myslím, že každýmu, tam jak je člověk hrozně takový jako odproštěný od toho okolního světa, má čistou hlavu, tak se tam ty věci strašně jako rychle vracejí tomu člověku. Že jakmile něco udělá, tak se mu to vrátí. Jakmile nad něčím přemýšlí, tak se to tam objeví. Jo. My jsme i kolikrát ty odměny měli takový, že jsme si říkali, chcem pizzu. A najednou boom, za pět dní byla pizza. Když vás neposlouchala produkce. To je taky možné, nebo takhle by nás poslouchali, jo? to je jak iPhone, když něco před iPhonem řeknu, tak, tak se to za chvíli, mi to tam nabídne někde v nabídce a tam to bylo stejný, tam jsme vždycky, my jsme schválně třeba i v táboře, jsme říkali, že chceme dort, my chceme dort a furt jsme to tam opakovali, ale ten jsme zase teda moc nedostali. No, no ale abych se vrátil k tomu Martinovi, tak on právě, jsme mu tohle to říkali no, a Potom ten nějaký ten poslední den, když už jsme byli jenom s tou Kájou, tak jsme mu to připomněli, že jako, hele, sám si ale tvrdil, že jako Kdyby kdokoliv měl zdravotní problém a vodil do nemocnice, že už se ne, nesmí. No a on to samozřejmě přijal, ale přijal to až ve chvíli, kdy se mu to stalo, že jo? Prostě, ale aspoň, doufám... aspoň. Aspoň, že to přijal? Jo, jo, jo. Johanka ti hlas dala. Byl někdo, kdo tě překvapil, že ti hlas nedal? <laughs> Tohle je lepší otázka, protože to, že mi dala Johanka hlas, samozřejmě úplně. Já jsem tomu jako samozřejmě nevěřil, ale věřil jsem tomu, že. Johanka je natolik silná a chytrá bytost, se dá říct, žena, že by to mohla udělat, protože ona opravdu, Johanka prostě přemýšlí a je, je, je fakt vnímavá a, a dává na, ona je hodně, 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 hodně moc citlivá a dává na ty pocity, takže jakoby to, věřil jsem tomu, že by se tohle mohlo stát, ale kdo mě překvapil, kdo mi nedal hlas, no v podstatě mě překvapili jako skoro všichni, jako překvapil mě, překvapil mě, Tarzan překvapil mě Kulhy, překvapil mě Kristián, protože překvapil mě z jedné z vlastně věci. Oni celou dobu, celou dobu tvrdějí, jak já jsem nejsilnější hráč, Superman, pomalu ty, já nevím, mistr země koule. A potom i přesně, i Adam řekne na, na, na duelu, že si mě chce vybrat, protože ví, že kdyby mě vyřadil, tak by, tak by na to nahlíželi uh, ve finále, protože vyřadil toho nejsilnějšího, nejobávanějšího. A pak přesně, když jsme, když jsme ve finále, každý tam řekne mi nějakou svoji řeč. Uh, já neříkám, že jsem nějakou extra super řeč, já si dneska ani nepamatuju, co jsem tam říkal. Ale vím, že Martinovi se řeč moc nepovedla. A pak jsme ještě dostali nějaké otázky. Tak jsem si říkal, hele, jako snad nebudou ty lidi hloupí a ten hlas mi dají, jako po tom, co se tady stalo, po tom, co mi řekli a po tom, jak mě brali vlastně celou hru. No a já jsem od nikoho z nich ten hlas nedostal. To, že mi ho nedala Bára, to asi trošku chápu. Bára mě asi úplně moc v oblibě nemá, ale prostě ty kluci, uh, ty mě zklamali, vlastně se dá říct, no, trošku. Ale... Vy říkali jste si to potom? Protože já jsem sešel, že třeba Martin, to Johan se strašně vyčet a došlo tam k hádce prostě jako v zákulisí, že si hodně nenechal pak udělat ani čaj. Ne, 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 no, jako Martin to nes těžce, ale zase já ho bránit nějak nebudu, já jsem v té situaci nebyl, nevím, jak bych to nesl já, ale samozřejmě teď řeknu, že bych to nesl v pohodě, jo, ale ne, nejsem v té situaci, takže nemůžu říct, takže nemůžu vůbec hodnotit Martina a navíc jsem slyšel... Uh, od jiných jakoby survivorů z jiných zemí, že to druhý místo, ty lidi nesou všichni těžce. Že to je prostě, tak protože v Survivoru je jenom jeden a ostatní, no. A když je někdo druhý, tak je to, musí být těžký. Tak a, a někdo to samozřejmě dá líp, někdo hůř, tak Martin, Martin to Martin to úplně nedal, no. A choval se pak k Johance tak nějak nepříjemně chvíli, ale myslím si, že myslím si, že už ten čas asi jako u něj nějak zahojil, si myslím, no. Já si přiznám, že ani já jsem netypoval, že to vyhraješ ty na začátku, ale já nevím, kolik jsi měl těch duelů, šest, sedm, šest. Vyh šest, vyhraných za sebou, to už je vlastně jako rekord, možná český, hmm. jo, jo, jenom. český rekord, jenom. Ani loni vláďa vlastně neměl takovou ten, ten měl ty imunity. Jo, že? jo měl. On má rekord v těch On imunitách. Rekord v imunitách. Jo, ale tam je. Tam byly právě minulý rok, tam byly čtyři duely, jako maximum. A myslím, že to byla Chili a myslím, že i Vláďa snad mhm. a ta Chili ten čtvrtý už nedala takže tam byly čtyři maximum a já jsem si právě letos říkal, jak jsem to měl nastaven z toho roku, že čtyři je maximum. Takže přišel čtvrtý, jak si říkám, tak to, tohle je ta chvíle. Ale to jsem pak nevěděl, když jsem ho dal, že nejenom, že budu mít čtyři, ale pak jsem měl čtyři rovnou za sebou. A vím, že ty poslední dva nebo tři, tak byly i tak, že to byl fakt jako ráno souboj, večer kmenovka, pozdě večer někdy i v noci duel, no a ráno se zase na souboj a zase kmenovka a zase duel. A to je, to je šílen, to je normální šílen, to je fakt jako. Jak je to náročné na psychiku, když člověk tam má dva, tři kámoše? Andreu, uh, Pepu, dejme uh -huh. tomu, uh -huh. uh, předtím byl ten Matěj. Jo, vlastně no a pak jako... jsem tam teda měl i Káju, ale <laughs> to, to jsem pak teďko viděl v televizi, že tam mi tam pár hlasů dala. No, no. <laughs> no, ale jak je to náročné, člověk ví, že vlastně jako vyhazuje nebo musí vyhodit ty svoje vlastně jako nejbližší a zůstávat tam s těma co vlastně k těch, kterým se nemůže otočit v podstatě zády. Mm, no takhle, uh, je to těžký, pro mě to je těžký, protože já jsem, to jsou zrovna lidi, se kterými mám ten vztah Měl a mám dobrý prostě já Pepa Andrea, ale i s tou, i s tou Kájou, tak já jsem s nimi měl opravdu super vztah a byli mi hodně blízký jako po té lidské stránce, že jsme si rozuměli. A rozhodně jsem neměl v plánu. Já, by, já bych já ani nenapsal, jako kdyby, kdyby to tam na mě někdo zkoušel. Samozřejmě, kdybych byl potom ve finále čtyřce já, Kája, Pepa Andrea, no tak samozřejmě jedno z nich napíšu nebo zvolím. A jako to už. S tím člověk nic neudělá. Ale takhle prostě v té fázi hry, kdy tam je těch lidí hodně, tak, tak je, to, je, to, je to extrémně těžké. No. A je hráčka, že prostě jo? Jako tak... No, toť to... otázka. To vlastně... Já jako vlastně u ní jsem pořád zmatený a my jsme se teda ještě neviděli, až se uvidíme, asi na to prostě musím zeptat. Ale ona je taky jedna věc, že něco bude říkat, druhá věc, jak to doopravdy by bylo, protože já pořád do dneška nevím. Jestli ty e, věci, které tam ona udělala v té hře, nebo vlastně její taktika, tak jestli to bylo opravdu jako e, tak nebo ne. Taktika chci domů. A... No, no jasně, třeba tohleto, ale ona nám, ona vlastně před tím sloučením, tak e, se domluvila s ostatníma, že to pustí a pojede domů. A ona pak i večer šla jenom za mnou a řekla mi to. A ostatním ale neřekla, že mi to řekla. A řekla mi. Že, že to bude v pohodě a že jestli mě vyberou do duelu, takže ona chce fakt jít domů, že už je na to nastavená. A já jsem si říkal, jako, proč mi tohle to říká? Já, jako, teď jsem nevěděl, jestli tomu mám věřit nebo ne. Že jo? A já jsem teda tomu jako nevěřil, já jsem byl stejně vždycky připravený na to, že tam musím, musím předvíst to nejlepší. No. No, a to zasáhla ale... ale jo, jo, Johanka. Johanka. A dala jí tu imunitu. Co a proto se... tam i právě kluci se otočili, nebo tam tak jako naklonili nad Kaju a říkají, ale to nemusíš přijímat. <laughs> Jenomže, a teď ono to pak si lidi o tom mysleli, proč to Říkají, to jsou úplně blbci, ne? Jenomže my jsme byli domluvení, že jo? To, jako, my jsme, my jsme ve finále jako... Já třeba s lidma, se kterými jsem v té hře hrál, tak já jsem byl domluvený vždycky na všem. Vždycky. Ačkoliv to možná nevypadá. My třeba i na tu... Já nemyslím, někde bylo zmiňovaný nebo ne, ale já jsem ještě nikdy o ničem nemluvil, jo. Takže já, já to řeknu poprvé. My když jsme byli na té kmenovce před tím sloučením, kde hmm. vlastně ta Johanka dala tu imunitu tý káje, tak my jsme před tou kmenovkou, my jsme se domluvili, všichni, my už jsme byli vlastně, 15 bylo, mm -hmm. tak my jsme si řekli, my jsme měli opravdu dobrý vztah vzájemný a byli jsme hodně zlomený z toho, že tam musíme někoho vyhodit. A řekli jsme si, hele, dneska na té kmenovce uděláme normální radost těm druhým a prostě půjdeme po nich a bodneme do toho jejich včelího hnízda. A, shodli jsme se na tom, že prostě nepůjdeme proti sobě, když máme spolu dobrý vztah, ale půjdeme do nich. No ale nečekali jsme, že když jim bodnem do hnízda, tak oni nám tam hodí granát, že jo? <laughs> v, v, podobě té imunity od té Johanky, no. Ale že právě jsem potom taky, jo, spousta lidí říkalo, že my na té kmenovce jsme jako byli zbytečně vyhrocený a že jsme tam do nich jako šli a Pepa a já proti Martinovi, ale my jsme to dělali schválně. My jsme prostě chtěli, my jsme cítili, že v tom sloučení my jdeme v oslabení proti ním a chtěli jsme prostě jakýmkoliv způsobem to mezi nimi nějak trošku rosto. A vlastně jsme i Pepa tam potom říkal Kristiánovi takovou větu, že, že my tam mezi nimi máme ale víc lidí, kteří k nám půjdou. <laughs> to jsme samozřejmě nevěděli, že jo? ale řekli jsme to schválně, aby jsme je trošku nahlodali. A to by měli hodně za cholerika. Vlastně to se tam projevoval mnohdy až, až vlastně jako hodně cholerický. Mě měli za hodně věcí. E, nejvíc, nejčastěji jsem slyšel e, označení, že jsem agresivní. Jenomže já si myslím osobně, že u nás tady, kde žijeme, hodně často lidi zaměňují agresivitu se sebevědomím. A prostě e, já jsem si jenom věřil na ty věci. Věřil jsem si na tu hru a, e, a choleri, cholerik Jestli mě jenom zdiel cholerik a vidí to tak, tak asi může, každý má svůj úhel pohledu. Pro někoho může být cholerik tenhle člověk, pro někoho zase jiný a každý se chová úplně jinak. Takže je to úhel pohledu a já to, já to respektuju a beru. Ale za mě, osobně, to, co se třeba dělo na těch kmenových radách, tak... Za mě to je správně, protože já si myslím, že na těch kmenových radách by si měli ty lidi mezi sebou opravdu všechno vyříkat, protože v tom, táboru, k tomu v táboře na Ostrově k tomu nedochází nikdy. To je vždycky rozdělený na skupinky, jeden něco někomu řekne, ten jde pak za druhým a řekne mu to trošku jinak. A vlastně je to takový řetězec, že ta informace až než doputuje k tomu jednomu, tak je úplně jiná. Ale prostě já jsem ty kmenovky bral tak, že tam jsme všichni spolu. Je to teda trošku vyhrocenější atmosféra, protože nevím, jestli to lidi vědí, ale kmenová rada je vždycky pozdě odpoledne nebo večer. Je to uvnitř, kde je neskutečný vedro, jako ale neuvěřitelný vedro, tam jak v sauně. Takže kolikrát mi tam úplně spocený a ta kmenová rada trvá někdy hodinu a půl, možná i dvě. A ono, když tam sedím a vedle mě mluví Martin, který mluví 15 minut a je tam neskutečný vedro, tak já tam po těch 15 minutách takhle sedím a teď samozřejmě na mě je tam záběr jak na blázna. A, a, navíc, jak tam začne být jako, jak je tam vedro, my jsme hladoví, je to večer, jsme unavený po souboji, tak prostě najednou člověk jako je trošku takovej, ne nastartovaný, ale prostě nebudu to tam řešit, jako když si tady povídáme teď, že jsem si dal kafíčko, dal jsem si houstičku a je tady ráno, jsem tady vyspinkanej, tak se budu smát. Tam prostě člověku vůbec není do smíchu. Akorát u každého se to projevuje to jeho vyčerpání jinak. No prostě jeden člověk je trošku naštvaný, druhý člověk brečí, třetí člověk se může zase smát, někdo tam takovej byl, jo, někdo tam vybouchne, ale E, neberu to svoje chování jako nějaký cholerický nebo agresivní, e, nevnímám to tak. Nevnímám to ani tak, že, že bych tam kdykoliv na té kmenovce řval, jako, jako se mi někde, někde jsem ji někde sem četl. Když už jsem někde řval, tak to bylo e, po vyhraném souboji. Tam jsem si zařval a vlastně jsem si to kolikrát ani nepamatoval, ale člověk je v té euforii. Ale ty kmenovky rozhodně nevnímám, že bych to nějak jako, že by to bylo nějaký extrémně vyhrocen mi Pepa přiznal vlastně na tom křesle, že kdyby to neměl ve smlouvě, tak by tam klidně možná někdy někoho i praštil. Ale <laughs> <laughs> <Hele>, takhle. <laughs> tak Pepa, Pepovi metody jsou v takovýhle. My jsme se kolikrát i bavili, já mu říkám třeba, že, i, že, se mi stal nějaký incident v normálním životě na ulici, kdy prostě jsem nikde šel a někdo se na mě podíval a z ničeho nic mi řekl něco jako nečum. Jo, a já jsem si nad tím jako pozastavil chvilku a říkám, hele, tohle mi vůbec za nic nestojí a prostě jdu dál a, a, neřeším to. A Pepa mi přesně tenkrát řekl, já to jsem mu měl napálit ten první. <laughs> já říkám, Pepo, ale tím tu věc nevyřešíš. Jako. Ale teda musím se přiznat, že uh, jsem tam taky měl jednou, dvakrát uh, jako pot, ne pocit, ale prostě nutkání. Jako fakt jsem se držel, jako hodně jsem se držel. Že to člověk jako... To bylo kdy? S Martinem? S Martinem to bylo hodně, no. S Martinem a s Kristiánem to bylo. To mě ty, tyhle ty dva mě, <laughs> mě občas dokázali fakt jako úplně uh, vnitřně, ale jo. A já když to třeba zpětně vidím v televizi, tak já ať je jakýkoliv, kdokoliv, já když vidím sám sebe, tak uh, na to, jaký já jsem, tak se tam držím. Ještě navíc v těch podmínkách, ve kterých tam jsme. Mně přijde, že totiž kolikrát lidi si neuvědomují, že jako tam neprobíhá kmenová rada, jo? ale tam probíhá to, že my už jsme tam 50. den a jsme tam fakt unavený, jsme tam fakt hladový a jsme tam fakt vyčerpaný. Jako. A je tam ponorka. A je no, strašná. Já jsem kolikrát říkal lidem, představte si, že jste doma s někým, koho milujete a jste tam spolu zavřený třeba dva, tři dny v kuse. No, tak to, i ty lidi, kteří se milují, si začnou líst na nervy svým způsobem. Ale tady jsme s lidmi, který neznáme, někdo nás štve, každý se chová jinak. Teď člověk nemůže nikam utíct sám. jako Kolikrát já, tam za váma vlastně pořád chodí kamera na tom ostrově. A i, i, i třeba v noci, když se člověk zbudí, tak se mi stalo, že prostě takhle tam spím na tom prkně, teď já jsem spal vždycky jako na zádech, teď jsem otevřel oči a nade mnou takhle kameraman. A teď já úplně, ty vole, teď je, jako, je, to, je to trošku creepy tohleto. A teď vstávám, že jo, na záchod jedině do moře v noci, protože do džungle je tam je tmák blázen a je to takový dost nepříjem. Takže jdu prostě v noci na záchod do moře a kameraman jde za mnou, že jo. Tam se slíknu do nahadu do moře a on mě točí a říkám, já jdu na záchod a on, to je v pohodě, já no, točí vás, když, když to, takže je to takový, ten člověk tam jako, jako úplně mimo komfort ve všem. Proto mě překapuje, než přejdeme zase zpátky k tobě, že se teďka hodně, jak říká, že jste měli kameramany furt za zadkem, že se teďka hodně řeší ta Karolína, uh -huh. že tam často vlastně jako zmizela a brala si vlastně jako jídlo nebo schánila si jídlo. Zaznamenal si něco takového? U Karolíny jsem to nezaznamenal, protože ona to prý údajně měla dělat, když já jsem ještě byl u Rebelu. Mm. A potom, když už jsem se dostal k hrdinům, tak to bylo, tak vlastně ona byla hodně potom s holkama, tak to bylo takový, jakože, ne, nevím, já jsem si toho úplně nevšiml, když jsem byl u těch hrdinů, ale slyšel jsem to a vlastně byly tam momenty na ostrově. Tam vlastně je s váma celý den, je s váma štáb a jsou to denní kameramani, těch je víc. Myslím, že ze začátku byly dva, pak se k ním přidal ještě jeden. A to jsou ty jakoby normálně z české produkce, který s náma dělají rozhovory. A s nima tam je ještě jakoby turecký štáb, těch je, nevím, jestli sedm, osm, devět. A to jsou kluci, co točej, co tam pomáhají, drží mikrofony, zvukaři a takhle. <těk> Takže přes ten den je tam docela velká skupina, ale jsou tam takový časový okna, kterých se dá vlastně využít, když by člověk chtěl někam zmizet. Já jsem je třeba využíval k tomu, že jsem si šel dozadu na pláž, kam se taky už moc nesmělo, protože to bylo dál a já jsem si tam editoval, protože to bylo jediné místo, kde byl fakt klid a kam nikdo nechodil. A ono tam najít klid, je jako, to, je, to je docela štěstí. No a v těchto těch oknech, které tam jsou, tak vlastně se dá jako někam jít i jinam dál možná. A ty, ty, okna jsou, když se vlastně mění ráno noční a denní kameramani. Ten noční kameraman ten je jenom jeden. Takže jakoby, ten taky nezvládá všechno a hlavně i přes tu noc, tak on taky má chvilky, kdy tam s náma není, že třeba si jde, nevím, něco lehnout možná na chvíli nebo něco řešit. No a takže když se mění tyhle ty noční za denní ráno a pak odpoledne, když se mění zase denní za noční, tak jsou tam takový okna půlhodinový, kdy se dá vlastně jít někam jinam. A pak je ještě jedno okno, když je obědová pauza, protože štáb se jde do svého zázemíčka na obědvat a, a my tam máme vlastně takový volno. No. Tam a oni, prostě, tam, no. oni ještě na tom ostrově tak vlastně tam chodí takový, já nevím, co to je záč, ale jsou to takový jak kdyby bezdomovci a oni prostě jenom vždycky projdou tím kmenem a tím ostrovem a jdou zase někam dál a takhle projdou třeba naším táborem dvakrát, třikrát za den a vůbec nevím, jakoby co tam dělají, ale evidentně to tam nějak jako funguje, nevím, jestli se to jako mají na to dohlížet nebo nevím. A takže tyhle ty se tam objevují. pak jsou tam normálně jako sekuritáci takový a to jsou takový prostě, takový, já nevím, jak to říct, no. Jako... A je šance od někoho vyloudit jídlo? Hele, uh, já nevím, já neumím španělsky. <laughs> Takže nevím, ale my jsme. Co se nám jednou povedlo, protože my, jsme, když jsme byli u těch rebelů, tak je to zrovna část pláže, kde nerostou palmy a nebyly tam kokosy vůbec. U těch hrdinů to byla zase část, která byla jenom pod palmama, a bylo tam kokosů nekonečno. A my když jsme byli u těch rebelů, tak já vím, že když jsme potom ty kokosy neměli vůbec, tak tam šel nějaký takový ten a já jsem mu ukázal takhle na koko a se dělám takhle a vím, že on nám tam potom nechal někde nějaký že asi jak šel a oni ty kokosy, ty, ty mladý kokosy padají z těch palem, tak, tak nám tam nechala asi tři kokosy takhle. Takže jako vím, že tohle, to, se nám stalo, což co vím já, ale Karolína umí španělsky. A to je výhoda. No, to je velká výhoda, navíc je to ženská a navíc jakoby, tam, jim se tam podle mě líbí všechny ty ženský, protože tam asi moc často ty ženský nebejvají. Takže, takže jako možný to, možný to, bylo, jako podle mě. Ale já jsem nebyl nikdy konkrétně u toho, že bych viděl, jak ono něco dostala k jídlu. Jako kdybych u toho byl, tak bych si to jídlo asi dal snížit, protože tam je člověk v takovém stavu, že samozřejmě ctí nějakou etiketu té soutěže všeho, ale ono, když má člověk opravdu hlad a něco vidí, tak si, tak si, to prostě dá. I když teda vlastně musím říct, že jsme jednou jeli na souboj, ono se jezdilo na dva souboje, na vodu a na, na souš. A na tu vodu to se jenom přijelo člunem o nevím, 15 minut dál do jedné strany. A na tu jsme jeli člunem na druhou stranu. To jsme jeli vždycky asi půl hodiny to jsme jeli do přístavu, kde nás čekala dodávka, kterou jsme pak jeli někam jako do toho areálu těch těch. A my když jsme jeli do toho přístavu a vylezli jsme z té lodě, tak jednou se nám stalo, že tam ležela bageta na zemi. a to bylo v den, kdy byl souboj o Club Sandwich. To byla jedna z takových těch prvních velkých výher. A já jsem šel a říkám Žanetě, hele, tamhle bageta, musíme si zvedne mi. A Žaneta mi říká, nezvedej to, vrátí se ti to. A já jsem ji nezved, i když jsem si to pak vyčítal. A pak se nám stalo vlastně, my jsme jeli na ten souboj o ten Club Sandwich, který jsme vyhráli. A pak, když jsem tam jedl ten klapsen, tak říkám, hele, ty jsi měla pravdu normálně. To prostě je karma tohle. Nevzal jsem si. A ta bageta, to se tady bavíme, ono to jídlo tam, jo. To, ta bageta, kterou to tam, to tam jedli ty místní a ty, který jako nás vozili všude, to je nějaká taková veka, která je asi takhle dlouhá a v tom je jeden plátek síra. Takže je to vlastně jenom jako houska nějaká. Takže já jsem tam nevzal ze země tuhle tu housku a pak, jsem ale, pak jsme vyhráli ten Club Sandwich a od té doby jsem si uvědomil, že tam to takhle funguje prostě. Tam se, tam se ty věci těm lidem vrací. Všechno. Byl jsi tam 90 dní? Byl, byl jsem tam ne, 80, ne. Čistých dní herních her, bylo 75, 75. ale my jsme tam přijeli o něco dřív a pak jsme tam ještě vlastně byli nějaký dva dny po, takže dohromady nějakých 80 dní. Jaký byl návrat do civilizace? Fuh, eh, přiznám se, že byl jako... Oh, mnohem náročnější, než jsem si myslel. Jako mnohem. Já jsem to přirovnával minule nějakému kamarádovi k tomu, když člověk jde na nějakou párty, kde se fakt jako picne a vrátí se uh, druhý den ráno a dostává se z toho několik dní, tak v podstatě takovejhle stav mi trval asi měsíc a teď ty poslední týdny, dva už je to takový jako trošku lepší, ale mám pořád problémy s sídlem, uh, jakoby nemám pocit uh, naplnění. Takže vlastně já, když se najím, tak mám pořád pocit hladu. Furt. A to si můžu dát opravdu. Já když jsem přijel, tak první týden jsem si každý den dával McDonald, pizzu, furt nějaký sladkosti, ale jako kvanta sladkostí. A normálně jsem dělal i to, že jsem si objednal pici dvě, jsem si objednal salámovou a sírovou. Takhle jsem si ty pici dal na sebe a jedl jsem to jako jednu pizzu. Jo, ale to jsou dvě, dvě 30 cm pici. Takže to je, jak kdybych měl prostě takovouhle jednu. Že brzy jojo efekt? E, no, obrovský, obrovský. A taky teda musím říct, že jsem i jako docela rychle nabral zpátky, protože já když jsem odjížděl, tak jsem měl nějakých 75 kg, když jsem odjížděl z ostrova zpátky domů. A když jsem měl do Survivora v tom lednu, tak jsem měl asi 88 kg. A teďko, když jsem se vrátil, tak potom měsíci až čtvrt mám, mám asi 95, to jsem nikdy neměl. Ale viděl, vidím na sobě, že mám i takový jako, bucletý tvářičky a trošku se mi to začnou ukládat po první životě i tady. <laughs> Ale jakoby cítím se dobře, cítím se, cít, teď už se cítím nebo dobře, cítím se už líp. Nějaký psychický problémy, mm -hmm. protože jsme se tady byli třeba před rokem z Veve, která mm -hmm. byla první řadě a ta mm -hmm. říkala, že musela vyhledat nějakého psychoterapeuta vlastně mm -hmm. po, po návratu. Hele, uh, já jsem na tom psychicky velice dobře. Já uh, tak nějak se svojí hlavou už jako docela dlouho pracuju, hlavně formou těch meditací, ale samozřejmě. Já bych to nenazýval u mě psychickými problémy, spíš jsem byl takovej, ono jak tam člověk nemá nic a je tam jenom v úzký skupině lidí a vlastně jsem pořád jenom s těma lidma, protože i když nás převáží do nějakého jiného místa, tak jsme to pořád jenom my a my se ani nemůžeme, kdyby jsme náhodou někoho potkali, bavit. S kýmkoliv se nesmíme bavit. My tam jsme jak malí děti, kteří jsou na táboře a oni nám říkají, tady se zastav, s tím se nebav, tohle nedělej, tamhle se běž vyčurat tohle ne, ne, nejes a, a tak to tam vlastně funguje celou dobu. Takže když se potom člověk vrátí a teď ještě nemáme tam telefon, nemáme tam knížky, nemůžeme si nic psát, a ono tím, jak člověk nemá tyhle ty jako ty, nějaký ty stimuly, tak vlastně i trošku jako blbne. A my jsme si dělali potom srandu ty poslední dny, hlavně s Andreou a s Pepou, že jsme to, já jsem tomu říkal logopet, ale že jsme polobo, polobotomy, hmm. protože my jsme opravdu, kolikrát se nám stalo, že my jsme normálně nemohli ani mluvit. Jako. Jsme spolu seděli, já jsem něco chtěl říct, a, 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 takhle jsem normálně to. Takže on byl spíš těžký ten návrat z té stránky toho, že najednou je všude hrozně moc věmů a lidí a teď je člověk, jak má ten telefon a neměl ho, tak najednou na něm chce být taky furt a vlastně, když přijdu domů, jak se pořád... nejednou chci... Najednou bych dělal jako všechno. Já když jsem odjížděl, tak jsem byl takový, že jsem moc neměl rád jako multitasking, že bych dělal víc věcí najednou a teď bych chtěl dělat všechno najednou. Tak je to takový, jakože... S tímhle já mám problém, že s tímhle s tím se srovnávám, ale psychický problémy to ne. Já si myslím, že je to taky o tom, v jakém stavu člověk jede do toho Survivora, tak samozřejmě pak si, si nějakým stavu vrátí zpátky. No. Protože některý lidi tam třeba mohli jet, uh, protože v životě měli nějaký problémy, byli nevyrovnaný, měli třeba i nějaký psychické úzkosti, něco, tak právě proto jeli do toho survivora, aby se jim třeba tohleto zlepšilo. A ono se to zlepší, ale ne, hned potom co se člověk vrátí. Já myslím, že to nějakou chvíli potrvá možná ještě horší, než to bylo na začátku, a pak se to pomalinku začne zlepšovat nahoru. A já jsem totiž slyšel, že po návratu se jel do lesa, že si nějakou dobu byl na chatě někde jo, jo, jo. jako v jel jsem tak na pár dní právě k mému nejlepšímu kamarádovi. To bylo kvůli tomu? Kvůli aklimatizaci? Jo, já jsem, já, já hned jak jsem vlastně přijel domů, tak mě vyzvedl ten můj kamarád s mojí ségrou a oni mě odvezli domů a já vlastně, když jsem přijel domů a teď jsem stál na té chodbě u sebe doma, teď ten obrovský byt a já jsem úplně, já jsem vůbec nechápal, co to je a teď já jsem tam, já jsem tam stál asi 10 minut, teď když mě viděl ten můj, můj nejlepší kámoš, tak mi říká, hele Tome, chceš tady být? A já mu říkám, hele, jo, já už prostě jako musím, musím se tady zabydlet, jako a a on teda mě tam nechal odjel a já jsem si sedl na podlahu a asi půl hodiny jsem seděl normálně na podlaze v chodbě a vůbec jsem nevěděl, co mám dělat. A pak jsem teda nějak tak jako... Pak jsem si objednal nějaký jídlo, sedl jsem si k televizi, jsem si zapnul, to jsem vůbec nechápal. Já jsem vůbec nechápal jako nějak obraz v televizi, ani telefon. I když jsem dostal telefon do ruky a koukal jsem, já jsem vůbec nevěděl, jak se to ovládá normálně. A to je, jako ono je to 80 dní, je to docela dlouhá doba, ale není to zase až tak dlouhá doba na to, aby jako člověk na ty věci třeba zapomněl nebo, nebo s tím neuměl. Ale ono tím, jakým způsobem toho života jsme žili, tak to, to má jako, je to takový jako těch 80 dní, jak kdyby jsme tady nebyli třeba tři roky. Takový dopad jsem na, na sobě pocitoval. No. Takže jsem, jsem, si říkal, že potřebuji ještě na pár dní jako zmizet někam, někam mimo lidi, abych, abych, si spíš urovnal i své myšlenky. No. Ale ty hmm. si teda urovnávám doteď. teď. Po, pořádně jsem ne, jako do doteď ještě nezjistil, jak to mám všechno uchopit, protože já třeba mám rád svoji práci, dělám ji rád, ale úplně jenom jsem teď ono zase vrátit se do nějakého toho režimu a a dělat to zase pravidelně, tak je to, je to náročnější, než jsem si myslel. Ty jsi trenér skateboardingu a podle mě děláš někde na příkope. Já dělám osobního trenéra. Osobního trenéra. A já jsem vlastně, než jsem odjížděl, tak jsem dělal osobního trenéra a trenéra skateboardingu. Hmm. Ale já jsem předtím, než jsem odjel, tak jsem s tím skateem už v sobě řešil nějaký takový, jestli se tomu dál chci věnovat, protože já jsem na skateu jezdil přes, nebo jezdím přes 20 let a jakoby je to velká část mého života. A Ono, když už člověk dělá něco takhle dlouho, tak už je to potom takový, že jsem si říkal, jestli mě to furt ještě jako naplňuje. A teď mám takový, teď jsem na takovém pomezí toho, jestli to dál dělat nebo ne. A, a ta druhá vlastně stránka mojí práce je jako osobní trenér ve fitku, kde pracuji s lidmi a to je spíš takový jakože že já to vnímám jako, že jsem takový, jak to říct, takový kouč těch lidí prostě. Cvičíme spolu. Ale není to jenom o tom. Je to spíš o tom, že ty lidi máme spolu nějaký vztah, oni ke mně rádi chodí a fungujeme spolu už strašně dlouho. A to mám rád. To, tuhle práci mám hodně rád. Byl ten návrat se náročnější než návrat z buddhistického chrámu, kde, kam si jezdíval vlastně meditovat? Jo, jo, tam, já jsem tam byl jenom jednou, mm. ale byl jsem tam další dobu a vlastně byl to, je to mnohem náročnější. Tohle je zatím nejnáročnější návrat v mém životě jako odkudkoliv. A zažil jsem hodně špatných návratů z různých míst, ale tohle tenhle jako, ten, ten, je na prvním místě. Jako a, ale tenkrát je pravda, že když člověk najednou odjede do nějakého takového toho životního stylu právě těchhle těch buddhistů, ale to je jedno, to může být i kdokoliv jiný, ale to jsou vlastně, to je úplně jednoduchý život. To je život, kde vlastně není nic. Oni tam, když jsem tam byl tenkrát s nima, tak uh, vstávají ráno brzo, mají třídla denně, ty jídla jsou vegetariánský, během toho dne dělají jenom takový různé jako lehké aktivity, že se něco vyrábí z korálku, jsou několik meditací během toho dne, a vlastně večer chodí spát brzo, pak mají nějaký zase časy, kdy se jenom předčítají nějaký mantry a různé takové věci. Takže ten jejich život je vlastně jako jednoduchý a ono je svým způsobem jednoduchý žít tenhle ten život. Ono je jednoduchý se tady všeho vzdát, odjet někam do hor a tam v podstatě nedělat nic. To je strašně lehký. A mě právě na tom, když jsem tohleto tenkrát objevil, fascinovalo to, že jsem si říkal, já bych chtěl žít takovýhle život, ale chtěl bych ho žít ve městě, protože já mám město rád, já mám rád, já miluji Prahu, a miluju milu život a miluju miluji ten život v té Praze, protože proto i pracuji na těch příkopech, protože já mám strašně rád, když mám třeba volnou chvíli, když zrovna nemám trénink s někým, tak vylezu na těch příkopech ven, koupím si kafe, dortík, nějaký fresh, sednu si tam na lavičku a prostě tam je extrémně živo a chodí tam různý typy lidí, tenhle je malej, tenhle velký, tenhle je zrzavej a prostě člověk najednou jako vnímá to, co se tam kolem něj děje a je to, je to strašně příjemný. Takže já, já jakoby, mě to dalo hodně, tenhle ten můj výlet tam. Ten návrat zprvu byl takový trošku náročnější, protože člověk přesně jak, jak, je někde, kde nemusí nic a zase se vrátí někam, kde to žije a musí všechno a je tam, je tam chaos, tak je to, je to vždycky těžký tyhle ty návraty. Ale já jsem si uvědomil, že já bych chtěl být takový jako jak to říct, takový městský buddhista. A jde to? E, jde to, ale je to těžký. Je to těžký. A má samozřejmě e, jsme jenom lidi a děláme se... spoustu chyb. A já kolikrát se mi stalo za, za tu dobu, co jsem tohle poznal, to bylo před nějakými sedmi, sedmi rokama, myslím. Tak jsem taky kolikrát spadnul. Někam níž, než jsem chtěl, ale už to mám tak nastavený, že i když spadnu a jsem v nějakým, v nějaký fázi života, kdy se mi to úplně nelíbí, tak se mi podaří vždycky zase vylézt nahoru a připomínat si tyhle ty věci. Takže sedm let si čistý, když to řekneme takhle úplně uh, na rovinu? Jako protože, čistý? Jako drogově? protože tam si vlastně mluvil v Survivoru. Jasně, Euro, ty hele, jsou takhle, stalo se mi právě to, je to jak, ti řík, jak říkám, že občas se ti stane, že člověk spadne a zase vyleze, stane se, stane se mi občas v životě, že že prostě jsem byl na nějaký nevím, akci, kde jsem se napil, tak jsme si to zase něco vydali nějakou třeba taneční drogu, dejme tomu, nebo nějakou takovou věc. Ale prostě už to nemám jako dřív, kdy jsem vlastně těma těma věcma řešil nějaký své osobní problémy, protože člověk většinou když v tom životě není v nějaký příjemné pozici nebo má nějaké jako trápení a problémy, tak to právě přesně řeší tím že buď alkohol anebo drogy. Já tyhle ty dvě věci srovnávám na stejný míře. Jako pro mě alkohol je to stejný co drogy. Akorát je to takový v dnešní době víc přijatelnější pro, pro spoustu lidí, kteří o tom nevědí nic. Ale je to taky jako, to je stejná věc. A já nemám rád ani jedno v, v té fázi, ve které jsem teď v životě. Ale Prostě jednou za, za, za půl roku, za rok se stane nějaký takový, že tamhle kamarádi mi říkají, a pojď s náma ven, a dáš si s náma jenom jedno pivo nebo tohle, a pak se mi stane, že, že taky půjdu na nějakou party, dám si tam pivo, pak si dáme nějakou drogu nebo něco, ale už to není takový, jako to bylo dřív, ale je to takový, že já si to moc dobře uvědomuji, že tohle to dělat nechci, a že touhletou cestou v životě už jít nechci. A vždycky, jakoby si, si, připomínám to, kam v tom životě nechci. Teď momentálně to mám tak nastavený. Já, jako, já mám nastavený úplně jiný priority. Já bych chtěl mít v životě rodinu, chtěl bych té rodině dát všechno, chtěl bych se o ní postarat, protože já, s takový, já jsem tohle neměl, když jsem byl malý, a proto bych to chtěl jednou dát já sám. A Vnímám i to, jak, co, dělám za práci. Moje práce je, že prostě před těma lidma musím fungovat a musím i, i částečně nějak vypadat a musím, musím, těm lidem něco předávat ze sebe. A to bych jim nemohl předávat, pokud bych můj životní styl byl, byl chlast a drogy a mejdany a takovéhle věci. A teď si ale hvězdou show businessu. <laughs> Už jsem tě na několika večírcích viděl. Jasně. Je to náročný tomu odolávat, protože mm. tam vlastně přijdeš a už ti nabízí uh, vlastně proseko. Jo, takhle, hele. Uh, já mám, zase takhle, já mám, uh, myslím si, že mám hodně silnou vůli, že mě to naučili právě všechny tyhle zkušenosti, které jsem si prožil. A to, že půjdu na, dejme tomu, na nějakou premiéru filmu nebo na nějaký divadelní představení a dám si tam skleničku vína tak s tím nemám vůbec žádný problém. To já, já si dokážu dát skleničku vína a podívat se na film a jít domů. To jsem úplně s tím letím v pohodě. A jak si, jak si, se ptal, jestli tyhle ty akce, tak naopak jako já nejsem člověk, který by dobrovolně třeba uh, chodil mezi hodně lidí a vlastně já ani nejsem člověk, který by za každou cenu potřeboval by někde vidět, jo, ačkoliv to třeba i možná nevypadá, ale já mám rád prostě svůj klid. Ale zase na druhou stranu já se nepovažuji za introverta. Já mám rád společnost, mám rád lidi, mám rád, mám rád když se s lidmi můžu bavit naživo. Takže já, já, já rád chodím na takovéhle věci. Já navíc miluju filmy, miluju divadlo, miluju hudbu. Takže pokud, pokud, mě někdo pozve, abych přišel se podívat na nějakou dobrou akci, já přijdu moc rád a nemám jako problém si dát skleničku a jít, jít brzo domů. Teď jsi byl tři měsíce vlastně na obrazovkách. Dvakrát týdně. Uh, co fanenky píšou? No, teď nedávno se mě někdo ptal, jestli, uh, co holky. A já jsem říkal, hele, holky vůbec, uh, protože já jsem těžce dostupný uh, a myslím si, že, že to ze mě asi i jako svým způsobem třeba můžou cejtit, tak mi tolik nepíšou, ale teda uh, přiznám se, že teďko uh, mi psát začali. <laughs> právě i na Instagramu, protože to je jediná sociální síť, kterou já mám. Já jsem, já jsem se, já vlastně jsem před Survivorem neměl žádné sociální sítě. A ten Instagram jsem si tak nějak kvůli tomu založil, protože mi zase přijde, že když už člověk takhle se dostane do podvědomí těch lidí, tak je fajn mít něco takového. No, ale píše jich, píše jich docela dost. Odpovídáš? Právě <laughs> rád bych odpověděl všem, ale momentálně to úplně nejde. A tak bych chtěl Poprosil o strpení. Nejde, <laughs> protože jsi zadaný? Nebo nejde? ne, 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 zadaný nejsem, ale těch zpráv je opravdu hodně. A já strašně bych strašně rád bych chtěl všem odpovědět a snažím se o to, jenomže já, já si sednu k telefonu, začnu odpovídat na zprávy a odpovím jich, já nevím, na 20 a pak už na to nemám energii, tak to zase zavřu a podívám se prostě druhý den ráno a místo těch 20 zpráv, na který jsem odpověděl, tam nových 40. Takže já, já to úplně teďko nezvládám, ale samozřejmě to taky nepojde do nekonečna. A co píšou holky? Posílají fotky? Ne, fotky ne. na rande. Musím říct, že, že, píšou normální věci na úrovni, není to nic vyhroceného, odporného, na, naopak, jako, jsou to, jsou to hezký zprávy, až takový jako vlastně roztomilý, že mi kolikrát napíše, Hele, přijde mi to blbý, já jsem nikdy tohle nedělal nevím, kde mám vůbec jako začít, ale jako nemohli bychom jít na pivo a takhle. A tak mě to, mě to přijde hezký, jako a, a už vůbec jenom to, že, že vlastně, že mi to jako napíše, tak to, to chce svým způsobem jako koule mít na to, protože je to, je to no. prostě, hlavně by měl být chlap ten, který píše, jo, ne, ne, ne moc často ženský, ale zase v této situaci asi to chápu, no. Uh, a půjdeš na pivo? <laughs> Mají šanci. No, takhle, šanci, hm. šanci mám, protože jsem sám a jsem sám už dlouho a není můj životní cíl být sám, jako naopak, bych vedle sebe chtěl mít tu správnou ženskou, se kterou eh, bych tím životem šel dál. Já to mám tak, že eh, já jsem byl v tomhle vždycky trošku takovej, nebyl jsem v tomhle úplně typický chlap, pro mě typický chlap je někdo, kdo má za sebou spoustu ženských, jo, a zajímá ho každá druhá. Já proti tomu vůbec nic nemám, naopak, jako, ať si každý žije život, jaký chce. Ale já to mám tak, že já bych chtěl prostě, já bych si dovedl představit klidně být s jednou ženskou na celý život, jako. Ale bohužel to je pohádka, nebo takhle, já tomu věřím, ale je to, je to, jako minimální šance. Ale tak takhle, minimální šance je i vyhrát surové vrá. A, stalo, a stalo se tak, takže jakoby třeba, třeba, třeba tohle přijde. A já v to věřím, já jsem optimista, věřím, věřím že ji potkám, takže jakoby, Určitě šance je, nevím jestli jít na pivo teda, já zrovna ideální rande není pro mě jít se ženskou na pivo, ale... Třeba jedna z těch dívek je budoucí paní Weimanova. Ha, e, třeba jo. Všichni v ní viděli, bo paní Vajmanovou viděli v Žanetě, jako hodně se to řešilo, že jako dokonce i... Ne, I v Survivoru se to řešilo, že vás dávali dohromady jak to máte spolu? Nebo to, jak to bylo? Jak to máme spolu? Já, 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 to mám tak, že pro mě je prostě ženeta, pro mě skvělá kamarádka. Já ji prostě beru, já ji beru jako přítele, já ji beru, já ji beru i jako kámoše prostě. Ona, ona, ona je, ona skvělá, je skvělá, ale nemám, nemám tam to, to fyzické. Já teda takhle, já se přiznám, já teď to fyzické nemám úplně jako skoro s nikým, protože na tom ostrově to v člověku úplně, úplně to zabije veškerou sexualitu. Tam jako není ani, já jsem neměl ani vteřinu pomyšlení na, ně, na něco typu jako sex nebo ženská nebo vůbec, že bych si všímal něčí zadku, to absolutně. To, kdyby mi tam někdo dal na výběr, jestli si může tam dát jídlo nebo ženskou, hned jídlo jako. To je jako úplně... Co Martin, by... Ten by to měl asi naopak. No. No, ale tak zase takhle, u toho Martina, když tady ještě odskakujeme u toho Martina je to tak jako, a on nám to i hodně jako nevyčítal, ale připomínal jo. On furt říkal, já, já, jsem tady bez jídla úplně v pohodě, já tyhle ty věci nepotřebuji. Jasně, ale já jsem to nepřijel ze 30 kilovou nadváhou. Já jsem do té soutěže přijel v podstatě jakoby v mý nějaký životní formě, kdy jsem měl 5% tuku a to tělo trpí neskutečně, ale on Vzhledem k tomu, že přijel ještě v něčem navíc, tak samozřejmě to jeho tělo to zvládalo mnohem líp, co se týče této stránky. Jo. Takže to bych taky chtěl připomenout, že jako ono se pak myslí na jiné věci jako mnohem líp. Že jo, no. Ale abych se vrátil k té žanetě, tak uh, já ji prostě beru jako, kam jako kamarád. Já ji mám hodně rád, mám ji fakt hodně rád, mám k ní hodně blízko. A uvědomuji si, že ona mě má možná ráda i víc než já jí, ale prostě... S jsou věci, se kterými já jako úplně nehnu a tak, tak doufám, že budeme prostě přátelé, dobří přátelé pořád. Už jste se viděli určitě. Viděli. jsem byl. Jo, jo. To bylo na premiéře Ivety. Aha, tak to ani nevím, že, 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 že ty s nás viděl, jak jsme byli spolu. Já, já jsem tam byl, ale já jsem neviditelný, taky drobný. <laughs> ne, <laughs> mě, ne? mě lehce přelednout. <laughs> no, to spíš, jak jsem byl poprý mezi lidma, tak jsem byl takový, že jako, hele, dobrý, radši mě nechte tady být. Jo, my jsme tě jako nebrali na rozhovor, protože si vypal jak nájemný vrah, takže to bylo jako... <laughs> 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 jo, ja, to je teda mimochodem, když říkáš tohle, tak mě zastavou lidi na ulici a říkají mi dvě věci. První je, že ve skutečnosti uh, jsem docela velký v té televizi asi působím jak nějaký hobbit, nebo nevím, ale vole to tím, že tam jako, jsem těžce podvěživený a zarostlej, tak to dělá takovýho jako to. A druhá věc, kterou mi říká fakt hodně lidí, a to je, když se se mnou, já se se všema normálně bavím, protože mi to přijde jako normální, a tak mi ty lidi říkají, hele, ale ty jsi ve skutečnosti vlastně hrozně v pohodě jako člověk. a já super říkám, a jaký mám bejt, jako to jo. A zastavují často na ulici? Jo, docela jo, no. nebo takhle. Ze začátku to tak úplně nebylo. A vlastně vždycky, když jsem byl sám, tak jsem jako vnímal, že ty lidi, kteří tam třeba jsou, jako mě nějakým způsobem znají nebo o mě vědí ale nikdy za mnou jako nešli, když jsem byl sám. A pak vždycky, když jsem byl s někým a třeba jsme se někde bavili, tak najednou ty lidi za mnou začaly chodit, jako, že mě chtěli pozdravit, si chtějí vyfotit a takhle. Takže jsem si říkal, tak já nevím, jako se mě bojej. Nebo... Tak Než asi si... z těch nových rád jako nechtějí. A jako... to jsem nechtěl, ale, <laughs> aby to tak působilo, ale tak, tak se mě nebojte. No. <laughs> A už zpátky. Já si, že jsi zpátky. Říkal jsi, že si vlastně jako rodina z tebe tahá ty informace. Musím se zeptat, jak už jsou ty vztahy? Jestli už se narovnaly vztahy. U nás v rodině? To, no, u nás v rodině, protože tam se to hodně řešilo. Hodně se. Zeptal bych se, kdyby jako vlastně i ty si to neřešil na ostrově. Jo, hele, já se na to napiju, protože tohle. To je na dlouho. Tohle je téma, no, ne na dlouho, ale jakoby... není to úplně takový, jaký jsem si myslel, když jsem se vrátil. Nebo takhle, můj vztah s každým z rodiny je na tom super. Jo, já mám vlastně jakoby, já mám tři bráchy a ségru, pak mám vlastně ještě toho mýho nejlepšího kamaráda, toho taky vnímám jako svou rodinu, protože se známe od, od tří let a vlastně je jak můj brácha. A pak mám, pak máma, se kterou mám teda, máma, máma je nejlepší ženská na světě, tu jako, to prostě, to je jediný člověk, já jsem jí to i říkal, že to je jediný člověk, kterýmu já vždycky vezmu telefon. Protože já mám hodně problémy se zvedáním telefonu a s odpovídáním, ale máma mám, na to ne. Ale abych se vrátil k těm sourozencům, tak uh, ty vztahy mezi mnou a s nimi se zlepšily ze všema. Ale uh, stalo se to, že od té doby, vlastně, co jsem se vrátil, tak uh, nejsou úplně nejlepší ty vztahy mezi nima. A to mě trošku mrzí. Ale zase je to věc, se kterou já úplně nic neudělám. A abych jim říkal: uh, Dejte si nejdřív dohromady svoje vztahy a pak se bavte se mnou, to taky nebudu, nejsem blázen. A trošku mě mrzí, že mezi nima to to skřípe, ale hele, ta rodina je dost komplikovaná jako instituce a myslím si, že v každé rodině je to stejný a v každé rodině to stejný bude a já s nikým už rozhodně v rodině bojovat nechci a jsem vděčný za to, že já je mám, že za, za to, že já s nimi mám dobrý vztah a výdám se s nima, ale asi úplně nevím, jestli se mi teď podaří se s nima sejít se všema pohromadě, protože oni tam mezi sebou mají nějaký, mě přijde, že tam je vlastně, jak jste tam byli v tom kmení hrdinu, tak kromě Andreji, tak jste měli jako stejný osud, že vlastně Karolina taky má rozhádanou rodinu, Pepa, ten vlastně maminku. Jo, jo, bylo to, tátu, je to tak, tak, no, jel... Je dost možný, že právě právě proto nás to jako by zvedlo na tuhle cestu, že si člověk zrovna vybere tohohle Survivor, protože. Survivor není vůbec průcházka růžovým sadem, je to, je to, ačkoliv to možná vypadá, že si člověk řekne, já nevím, protože já jsem to takhle vnímal taky, jo, že si člověk řekne, hele, když to tam vydržela tahle ta holka, jo, tak, tak to je úplná to třeba, nebo třeba i Bára, jo, která mm. taky, protože já jsem sám si o ní tohle myslel na začátku, já říkám, tady tahle holka, to tady nevydrží ani týden a bum, byla tam, nevím, 60 dní nebo 60 něco a, a obrovský respekt, I, i za to, že herně jsem jí nebral, tak obrovský respekt za to, že to tam vydržela, protože vydržet tam je fakt těžký. Jako. A Andrea, Andrea, navíc i ukázala, jako, že ještě něco umí udělat navíc, nějaký souboje, soutěže. Teď já, když na to zpětně koukám v televizi a vidím Andrejku, ta tam na každém záběru se směje, má dobrou náladu. A ona taková byla i, v tom, i na tom ostrově, takže jako... Ačkoliv to možná někdy nevypadá, tak je to, je to, je to náročné tam opravdu být. Právě u Andrej, vlastně Andrej ukázala, že modelky hodně vydrží. <laughs> to je pravda. A tak oni to tak jako v sobě, já, já, jsem měl vždycky dřív spojený takový, že ta modelka je ta, která vůbec jako nejí a aby to, tak a oni vlastně dobrovolně podstupují takovéhle věci, tak jako to je jako výstup z komfortu veliký, jako. A ono tam to jídlo hraje obrovskou roli, obrovskou. Protože to se z velké části podepisuje i na na, na té psychice to jídlo, že jo? Si, si vem, já nevím, jak to máš ty tady, ale já si pamatuju, já, jsem, já teda takhle, občas jsem dělal to, že jsem hladověl, ale ne dlouho, protože jak nemám moc tuku, tak bych si tím akorát škodil, takže jsem si dával takový ty půsty 24 hodin nebo 32 a dělal jsem to vždycky třeba jednou za měsíc, abych to, ale vždycky jsem brutálně trpěl a v tyhle týdny, dny, kdy jsem měl půst, tak jsem nešel do práce, s nikým jsem se nechtěl bavit a nic jsem nedělal. A pak to šlo, ale tam člověk prostě nejí vůbec jako těch dní tady 75 a to, že si tam vyhrajou jednou za čas odměnu a najím se, tak to vůbec jako nepomůže tomu tělu, že jo? To naopak, v tu chvíli člověk má ještě větší hlad, Druhý den je ještě víc podrážděnější, protože do sebe nadspal nějaký to jídlo. Takže on ten hlad tam, tam hraje jako velkou roli. Jestli člověk dokáže ovládat ten hlad, tak je velká pravděpodobnost, že se v té hře dostane dost daleko. To si myslím. Jídlo a alkohol, když jsi si to připomněl. Ty ses tam opil. <laughs> My, my všichni <laughs> jsme se tam opili. Ty <laughs> se tam strašně opil během sloučení. To, nebo se znajet. Ne, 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 to bylo to bylo Tak opili, opil jsem se, byli jsme opili, opili, všichni, protože nevím, nevím, koho geniálního napadlo nám před uh, slučovací večeří, kde nás čeká asi nejvíc jídla za celou tu dobu, tak nám dát prostě e, šest koktejlů, ve kterém jako toho alkoholu bylo ještě docela dost, si myslím. Protože já když jsem ochutnal tu margaritu, tak říkám, ty ole, tam je toho rumu, ty ole, nebo prostě čeho to tam bylo. Tak, no a my jsme měli těch drinků asi šest a já si pamatuju, jak si měl už ten pátý drink, tak ještě jsem tam na někoho říkal, ty už nebudeš ten zbytek a jak jsem si to tam ještě dal. No a pak přesně jsme si sedli, sedli na tu večeři a teď jak jsem byl, že jak, jo, jak napitej nebo opilej, tak úplně jsem tam viděl to jídlo a začal jsem to jíst a my jsme dostali jako před krem, tak jsme dostali takový všechno smažené věci, jo, byly to takový ty smažené závitky, pak tam byly smažený sírový takový rolky, a pak tam byly cibulové kroužky smažené na taký No a ono, jak si člověk na ten žaludek, který je takový dle, a já jsem zase, že jo, pár dní nic nejedl, tak já jsem tam jet ty sírový, smažený, cibulový tohle. A jak jsem byl trošku opilej, nebo trošku, jak jsem byl opilej, tak jsem to pomalu ani nekousal. Jsem to nemé polikal, tyhle ty věci. No takže se mi pak stalo, že pak jsem do sebe, že jo, dal ještě ty hamburgery, masa, špagety, ještě nějakou sladkost. No, další dny. No a mně no se stalo to, že mám místo, aby mi to jídlo šlo do žaludku, tak jsem to měl zaseklý tady. A já jsem normálně nemohl ani nechat. Já jsem, já jsem potom po té pot, pot, večeři, já jsem tam pak jenom seděl a dělal jsem... Tak jsem, tak jsem se snažil nadechnout a vůbec mi to nešlo, takže mi tam pak dávali rady, že si mám něco dát, abych se poblil, abych si stečil ruku do, do krku, vůbec to nešlo a já jsem pak nemohl ani chodit a já jsem byl normálně úplně, prostě jsem byl z toho jídla úplně, úplně, úplně káo, takže mě tam potom uložili k nějaký produkční z turecký tý produkce k ní do auta mě tam naložili, já jsem tam ležel asi tři hodiny v autě, nemohl jsem vůbec dechat. No a pak po těch třech hodinách, když jim skončila ta, ta party, na který byli potom, tak mě najednou probudili v tom autě a říkají, teď se musíš převlíknout, jdete zpátky do, do, tábora. A já úplně, teď jsem nechápal, no a jeli jsme zpátky do tábora. Byl jsem tam já, přejedený jak blázen, který jsem nemohl dejchat, bylo mi hrozně. Pepa, který byl docela opilej, ten tam měl nějaký hlášky a, a Andrea s Kájou. a byla to hrozně vtipná situace tohleto no, potom potom sloučení. a bylo to z jídla. Já jsem, já jsem to, nezvládl jsem to jídlo, no. Vůbec. Jaký to bylo vlastně nejíst a pak jíst? se mít šílený žaludeční problémy, ne? Mm -hmm. I po návratu vlastně, jako, to musí být jako strašný a to tělo. No, hlavně největší problém bylo, že když se člověk najedl na nějaký tývodní právě jak jsem říkal, tak uh, vlastně mně přijde, že si tím akorát člověk tam jako, ono je to dobrý si dá to jídlo, nechci, v tu chvíli nechci nic jiného, než se najíst, ale mně přijde, že si tím herně a jako pro nějaký životní styl tam uškodí člověk. Protože jak jako, když člověk nemá nic, tak já na to si docela v podstatě jako zvykne. Sice to není vůbec příjemný, je to docela utrpení, ale zvykne, zvykne si na to. A pak najednou tam dostane prostě, já nevím, jsme měli, když jsme měli tu grilovačku, no tak to byl extrém. Ta grilovačka má nejvíc. To jsme dostali, to jsme měli kojidle tác a na tom takovouhle hromadu masa. A to bylo hovězí, vepřoví, klobásky, kuřecí, křidílka, stehínka, těch stehínek bylo asi deset. Jo, to bylo, jako reálně to bylo třeba, nevím, kilo a půl jídla, kilo a půl masa. A teď do toho, do té grilovačky jsme nic nejedli, podle mě třeba pět dní vůbec. Jenom jako to nepočítám, že si dáš přes den jeden, dva schnilý kokosy a zapiješ to vývarem z rýže. A tý rýže je tolik, že si dám tři lžičky a je konec. Jo. Takže ta grilovačka to byl úplně extrém. Jako. A vlastně nám potom bylo všem ne jako blbě, ale Druhý den jsme měli ještě větší hlad, než jsme vůbec měli do té doby. Ty A... si dostali žaludky. No jasně, no jasně. A teď jak, jako člověk, jak se jako najedl, tak to tělo to ještě víc unaví. Takže po každém souboji o jídlo, který jsme vyhráli, tak když jsme potom šli na další souboj, tak jsme byli vlastně víc vyčerpan. Jste byl chytrý ten Martin, který, co jsem přišel, tak vlastně jako se krotil. Jako... Víceméně jo, je pravda, že, nebo takhle krotil, <laughs> on taky vždycky říkal, že hele, to až vyhrem tohle, já vám, tobě dám hranolky a tobě dám housku a já s ním jenom maso, pak to vyhrál s to celý, takže jako taky on měl nějaký plány, ale kolikrát jako neudělal to, co my, že se úplně brutálně nepřejedl. protože já třeba první tři velký odměny jsem do toho šel i s tím, já říkám, hele, já jestli vyhraju tu odměnu, já se chci přejíst tak, že mi bude zle, že nebudu moc dejchat, no a zase, Tvé přání je mi rozkazat. <laughs> Přál jsem si tam tohleto a stalo se mi to. Ne, nestalo se mi to jako jednou, jo. A potom, eh, jak jsem vyhrál to KFCčko na začátku, tak to mi bylo taky strašně. To byla porce. To bylo za první První, fakt velký jídlo, který jsem vyhrál. Za druhý to byla porce třeba reálně pro čtyři lidi. A to je s Jirkou. Ne? No, Jirkovi jsem dal část. No, nedal no. jsem mu půlku, ale mm -hmm. dal jsem mu třeba třetinu. A vlastně za třetí, tam jsem měl ten žaludek v opravdu stvrklej. A teď ještě to bylo takový, že mm, ta aukce byla v noci, hodně pozdě. Bylo to jeden z těch prvních soubojů, ona tam byla celkem ještě zima večer, v tom, v tom lednu. A my jsme, ta, ta aukce trvala třeba hodinu, hodinu a půl. A já jsem vlastně celou tu aukci jedl to KFCčko a až na. počas jsem si říkal, nebudu jim to prostě do konce té aukce dávat, jako budu si to tady celou dobu jíst. Takže jsem tam vlastně hodinu a půl v kuse jedl to KFCčko Proč ty lidi? Na konci už bylo úplně studený, jo. To už ani, ani, nebylo dobrý vlastně potom. A už jsi zpátky, furt jíž, furt máš hlad. Furt e, Vyhrál jsi 2,5 milionu. Říkal si, že je neutratíš za hlouposti, už víš? Co si za to jídlo? <laughs> ne, hele, vím, vím. Já jsem věděl úplně i na začátku té soutěže, co s tím budu dělat, protože já jsem si tam. Já třeba osobně jsem tam jel. Z velké části pro ty peníze. Jako. Já, ať si každý říká, co chce, a každý vymýšlí různé důvody, proč ty soutěže je. Já tu soutěž miluju, pro mě splněný sen tam být. Ale od začátku jsem říkal, že já tam jedu proto, abych tam byla až do konce a protože ty peníze mě osobně, ty peníze pomůžou uh, trošku změnit život. Uh, slyšel jsem několik rozhovorů mm, nějakých lidí, kteří říkají o tom, že 2,5 milionu není tolik peněz a. Různé řeči. Pro mě 2,5 milionu je hodně peněz. Já jsem poslední roky se finančně docela trápil a neříkám, že si vydělávám málo peněz svojí prací, ale prostě měl jsem nějaký finanční problémy, splácal jsem i nějaký dluhy a takže já vlastně všechno, co jsem poslední rok, ještě těsně než jsem vůbec vodil do Survivora, jsem splatil nějaký poslední dluh, který jsem měl a vlastně jsem se dostal tak nějak na nějakou nulu a, a, a stalo se teď tohle, takže mi to já jsem se dostal na úplně jako na, na nulu, na takový, na takový ten už to dno, ten, kde se můžu dotknout a tímhle tím, co se mi povedlo, se můžu od toho dna takhle odpíchnout a, a, a můžu teď začít normálně žít. Takže já, já, to, já, já chci část těch peněz investovat, chci je investovat do sebe, chci je dát své rodině a chci začít normálně žít, abych se mohl jednou o tu rodinu postarat. Uh, Láďa? Říkal, že investoval do nemovitosti, že si koupil za to něco. Mm -hmm. Takhle nepřemýšlíš tady tím směrem? Jo, přemýšlím. Ne, ne do nemovitosti. Já se zajímám o investování jako akcie a podobné věci. Samozřejmě nevemu všechno a ne, nestřelím to do něčeho, co neznám. Jsou věci, které má už se zabývám dlouho a vemu nějakou část té výhry a, a zainvestuju to, abych to tam mohl mít 10, 15, 20 let a pak jednou, jednou se mohl těch peněz mít protože já se snažím tohle dělat pravidelně. Takže teď k té pravidelnosti dám jenom trošku větší částku. A aby se líp žilo. Čeká, že budou chodit lidi a chtít půjčit? Hele, ne, nemyslím si, protože já jsem zrovna, doteď jsem byl ten poslední člověk na planetě Zemi, za kterým by někdo šel a požádal ho o půjčku, jo, protože já, já poprvé říkám, já jsem jako byl rád, že jsem měl tak, abych to, to zvládal sám, a, takže mě ty lidi znají a Doufám, že je nenapadne za mnou chodit, abych někomu půjčil, protože já si peněz, já i přesto, že jsem třeba ty peníze neměl, tak si peněz vážím extrémně a uh, sám vím, jak těžký to je ty peníze vydělat, protože já prostě, mě nikdy nikdo finančně nepomohl. Všechno, co jsem si kdy vydělal, jsem si vydělal sám poctivou prací a a, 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 je těžký vydělat peníze. My teda žijeme takhle, tady, kde my žijeme v Praha, Česká republika, tady je lehký vydělat peníze, ale je těžký tady vydělat hodně peněz, poctivou prací. Takhle to vnímám já, tu situaci u nás tady. Takže já si peněz extrémně vážím a jenom jediný problém, který jsem měl třeba já konkrétně, že mě nikdy nikdo nenaučil, jak mám s penězma hospodařit a ve své podstatě i jak jako jak s nima nakládat. No. Takže tohle jsou všechno věci, které já jsem se teď poslední roky učil a teď doufám, že je můžu sužitkovat. Jako samozřejmě, jasně, nevyhrál jsem 20 milionů, ale i tohle je dost peněz pro normálního člověka a myslím si, že na takový nějaký dobrý start, když ví člověk, co s těma penězmi udělat, je to, je to vhodný. Šel bych třeba no. do další reality show? Uh, takhle uh, do další reality show. Kdyby to, bylo nějak, kdyby to bylo něco, co mě opravdu baví nebo zajímá, tak půjdu moc rád, ale já žádnou jakou reality show moc neznám. Uh, nevím, jaký jsou úplně show. Jako mě, já jsem zase ty člověka, který ho baví úplně všechno. Jo, mě hmm. prostě mě baví vaření, mě baví pohyb, mě baví sport, mě baví umění, mě baví tyhle věci. Kdyby byla nějaká reality show, kde se třeba tancuje, tak tam bych asi to by mě asi tak zajímalo. Star dance. No, ale to já nevím, kdo to dělá, jak to je. <laughs> ale jako samozřejmě ta dnešní show by mě hodně zajímala. To, to jo. Ale neznám, jakože já konkrétně žádnou nesledu. Že třeba Survivora, Survivora znám. Viděl jsem všechny americký viděl jsem australský survivor to je to je něco prostě kde já jsem si opravdu splnil sen ale já neznám žádnou taneční show i přestože říká že že jsou tak neznám žádnou že by to byl pro mě splněný sen ale zajímalo by mě to ale takže love island ne s ne, ne, to ne já když už bych do něčeho chtěl jít tak uh, já já mám pár nějakých jako takových malých snů, který, jsem si, který bych si chtěl jednoho dnes splnit. Pro mě nejdůležitější byl Survivor. A druhý, který jsem vždycky měl, bylo, protože jako malý kluk jsem měl rád bojový sporty a rád jsem se díval na Vandama, a rád jsem se díval na krvavý sport a na všechny tyhle ty věci, tak jsem si vždycky říkal, že bych hrozně chtěl zkusit nějaký zápas, buď ať je to v boxu nebo v MMA nebo v něčem takovémhle. Takže, jsem, takže jako, jestli bych někam třeba v budoucnu co bych si chtěl vyzkoušet je, tak samozřejmě chtěl bych si vyzkoušet nějaký třeba zápas v oktagonu nebo v něčem takovém. Ale to... přišla to... nabídka? Dneska tady bylo... Ne, ne nabídka bylo, já jsem se o tomhle tom ani s nikým nebavil. To je jenom teď, vlastně, když, když se mě ptáš, co, co bych si chtěl, kdybych si mohl vyzkoušet, tak je to tahle věc. A pokud samozřejmě budu mít možnost se třeba s Ondrou o tomhle tom pobavit, tak rád bych, se, rád bych jako něco taky. Ale já nevím, jestli on vůbec se těmhle věcem věnuje, protože vím, že jeho jeho organizace je čistě profesionální. A... No on tady říkal, že jo. Že vlastně tyhle zápasy dělá. Tak on už udělal i zápas mezi Adama Adamem Maratan. Nathanem, a Nathanem, Nathanem. Nathanem, no, Takže čistě to ta šance je. Ale zase nevím, jestli třeba ten zápas jako neudělal. A pak si zase řekl, třeba, mohl, mohl si pak říct, že, už, že, že chce fakt jít čistě jenom tím sportovním tím, protože je, je super, že to bere fakt na profesionální úrovni a má, má to fakt čistě sportovně, protože tak by to mělo být. Pak je tady jiná organizace, která dělá samozřejmě bizáry, ale to mě se vůbec nelíbí. Jako já to... On říkal, že vlastně. Tyhle zápasy celebrit dělá, že s tím, s tím začal, ale že vlastně ta příprava musí být profesionální. No jasně, no jasně. On dělal jo, jo. Jakuba Štávka jo. A dělal další, že jo, takže jo, jo. ty zápasy. Ale fakt, právě to, proto já, já to takhle vnímám. Já sám, jako bývalý profesionální sportovec, a hlavně navíc, já k tomu sportu a pohybu a ke cvičení mám velmi profesionální přístup. Já sám jako ta moje příprava, na, na, jako příprava, já jenom cvičím, protože to miluju, nebo dělám ty sporty, ale, ale dělám, to, dělám ty tréninky celkem jako, troufl bych si říct, na profesionální úrovni. Takže proto, kdy, když už by mě mělo zajímat něco, tak je to něco, kde se člověk, kde má tenhle ten přístup k tomu. Ne nějaký, že mě tamhle nějaký kluci někde poprosí, abych to, tak to ne. Takže příště OKTAGON proti Martinovi Konečnímu. <sík> ne, to ne, to ne. To, eh, nebo takhle. <sík> A to už by byl bizár, si myslím. To už. Jo? Já jako, když už, tak by to mělo být proti někomu, kdo prostě je pro mě na velmi dobrý fyzický úrovni a, a je to sportovec a bere to, bral by to profesionálně svým způsobem. Já nejsem profesionální e, sportovec momentálně a už vůbec nežádný zápasník nebo něco takového, ale když už bych to chtěl dělat, tak neňa, nebo udělat, já bych, to chtěl, já, bych to, já bych, si to chtěl jenom vyzkoušet, já bych chtěl zažít ten pocit, kdy ten člověk ne, nejde proti někomu, ale jde proti sobě. Že jo? Tam, když, se, když, si, když je člověk někam zavřený do ringu, do klece, do čehokoliv, tak je tam prostě sám za sebe a jde tam se postavit proti sobě a to bych si chtěl, to bych chtěl zažít, tenhle ten pocit bych chtěl zažít, to, je, to musí být taky pocit podle mě, který si myslím, že by měl zažít každý chlap ve svém životě a je to takový, kde opravdu jako stojí sám za sebe, no. A já mám rád tyhle ty stavy v životě, kdy jsem tam jenom já a nikdo jiný. To vlastně bylo i v Survivoru, že jo. Tam to... jako do chvíle, kdy jsem byl s někým, tak jsem byl furt v pohodě, kolikrát jsem to tam i zkazil, ale pak, když už jsem byl ve chvíli, kdy jsem jenom já sám, tak jsem se přesvědčil o tom, že to zvládat dokážu, tyhle ty situace. Tak doufám, že se ti to splní a že rychle neutratíš těch 2,5 milionů korun. Ne, to, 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 se nestane. A děkuji moc za návštěvu. Já taky děkuji, bylo to moc příjemné. Díky moc.